zeptám se tě, naše střelecká mizerie už trvá 2 zápasy, sice dali jsme 1 gól teďka na konci, ale víceméně stejně snažíme se, ale nejde to. Proč? No tak, když se hraje na góly, když máme góly, tak prostě můžeme maximálně remizovat 0-0, ale nesmíme dostat. No. Bohužel ty góly v posledních zápasech nedáváme, i když v Pardubicích tolik šancí nebylo, dneska bylo spoustu šancí. Já v závěru 3 šance úplný jako tutovky, no, tak, ale jako je to 5. kolo, nesmíme teď tady všichni se z toho zbláznit a že prohráváme, musíme zvednout a ty góly prostě začnou padat, ale musíme do toho jít. Čím to, že máme vždycky dobrou první třetinu a potom vlastně druhá, třetí je slabší? No tak neřekl bych i třetí, že je slabší, ale ta druhá nám nejde, to je pravda. Nevím proč to je, kdybychom to věděli, jak to uděláme jinak, ale znovu říkám, 5. kolo, nesmíme panikařit a když budeme hrát, ty šance si vytvoříme, ale nesmíme dostávat góly. Honzo, už to se momentálně moc nedaří, ale zdá se, že tobě a Sašovi a Dragimu se celkem spolupráce daří, když není úplně gólem dotažená. No tak my se tam vyhovíme, bruslíme, jako napadáme, takže jako se dost vyhovíme, takže víme, co se jako posled zase řekneme a pomůžeme si. Že byl dneska Mansfield lepší, že vyhrál? Mě nepřipadal, že lepší, my jsme paní třetím hráli dobře a pak jsme asi trošku polevili, oni začali trošku hrát, byl taky vyrovnaný, no. Pak nám dali dva góly, no. Ten první byl asi si myslím, že náhodný, ale myslím, že nás to trošku srazilo. No. Udělal tě aspoň radost ten gól v poslední vteřině? Tak jsme nevěděli, mi to moc radost neudělalo. No.